Pojedeme si s písmenky, projedeme abecedou, připravte si jízdenky. Ahoj děcka, dnes mám pro vás úplně nové písmeno, které se jmenuje G. G jako grep a G jako gorila. Na této tabuli právě vidíte velké tiskací G, malé tiskací G, velké psací G a malé psací G. Jsme ve čtecí části tohoto videa a tak si se všemi čtyřmi podobami písmene G přečteme slabiky. Slabiky s velkým tiskacím G budeme číst takto. První řádek v domečku. Gu, ga, ge. Druhý řádek. Ge, gi, go. Třetí řádek. Ga, go, go. Čtvrtý řádek. Gi, ga, gau. Slabiky s malým tiskacím písmenem G. První řádek. Gi, gu, ga. Druhý řádek. Go, gi, ge. Třetí řádek. Ge, ga, gau. Čtvrtý řádek. Go, gou, gu. Od čtení dalších slabik si teď malinko odpočneme. Poslechněte si teď básničku s písmenem G, která se jmenuje Gorila Gerda. V zoo bydlí opička, jmenuje se Gerdička. Pozná se i bez brýlí, že je to slečna gorilí. Každé ráno nejradši cvičí jogu na gauči. Až posvačí všechny grepy, udělá si ještě dřepy. Po veselé básničce si nyní přečteme slabiky s malým psacím písmenem G. První řádek. Gi, gi, gu. Druhý řádek. Ga, gau. Třetí řádek. Go, gou. Čtvrtý řádek. Gu, ge, go. A už jen přečteme slabiky s velkým tiskacím písmenem G. První řádek. Ga, gi, gu. Druhý řádek. Go, gou. Třetí řádek. Ga, gau. Čtvrtý řádek. Ge, gi, gi. I v tomto videu nesmí chybět psaní. Nejprve začneme s psaním malého psacího písmene G. Zabodnu uprostřed řádku, udělám sozičku, jak kdybych chtěla psát malé psací A. Sjedu dolů pod řádek, udělám spodní kličku a šikmý výjezd nahoru. Po druhé, už to napíšu mnohem rychleji a vy si malé psací G teď ještě několikrát po sobě napište. A teď se dobře dívejte, jak napsat s malým psacím G slovo grep nebo gorila. Slova grep začnu psát nejprve malé psací G, R, E, grep a ještě k tomu připojím písmeno P. Grep. Druhé slovo gorila. Malé psací G, na to napojím O, go, R, I, měkké, ry, gory, na I napojím L a malé psací A. Go, ry, la, gorila. Velké psací G. Určitě nebude pro vás nic těžkého. Začneme ho psát jako velké psací písmeno C, kterému na konci přidáme dolů, ještě jak tomu říkáme, takový pytlíček. Zabodnu kus pod horní linkou, spodní oblouček, vrchní oblouček, lehce ze šikma sjedu dolů, spodní oblouček, čára rovně dolů pod řádek, spodní klička, šikmý výjezd.
Nyní budu psát velké psacíje už mnohem rychlejším tempem. Psaní tohoto písmene samozřejmě zase několikrát po sobě potrénujte. Velké psací písmeno G procvičíme ještě ve jménu Gita anebo Gusta. Jméno Gita začnu psát velkým psacím G, na to napojím krátké měkké I, napojím malé T a za T přidám ještě malé psací A. Gita, Gita. Druhé jméno Gusta začnu psát opět velkým psacím G, na to napojím písmeno malé U, za U dám S, za S napojím malé psací T a ještě malé psací A. Gusta, Gusta. Velké tiskací písmeno G vypadá opět trošku jako velké tiskací C. Jen mu nakonec uděláme takový fousek. Tušku zabodnu kus pod horní linkou. Udělám takový půlovál a nakonec ještě krátkou rovnou čárku směrem doleva. I toto písmeno si psaním několikrát potrénujte. Malé tiskací G vypadá celkem obtížně, ale my ho můžeme psát například tak, jako otočenou devítku. Pero zabodnu asi tak v půlce řádku, rovná čára dolů, spodní oblouček. Vrátím se na začátek psaní čáry a směrem doleva k ní přilepím malé bříško. Odteď už budu psát malé tiskací G v mnohem svižnějším tempu a vy jeho psaní opět několikrát za sebou procvičte. Psaní všech čtyř podob písmena G jsme si již ukázali a pro lepší zapamatování je všechny vícekrát po sobě napište, asi tak, jak to vidíte teď u mě. A na závěr tu mám pro vás opět otázky a úkoly. Za prvé, jak se jmenuje písmeno, které jsme se dnes naučili? Za druhé, vymyslete další slova na písmeno G. Za třetí, přečtěte si aspoň ještě třikrát slabiky se všemi podobami písmene G. Číst nemusíte jen po řádcích, ale i po sloupečcích od zhora dolů, nebo ze zdola nahoru, šikmo a podobně. Za čtvrté, jak se jmenuje zvíře, které cvičilo v básničce? Za páté, o jaký druh opice šlo? Za šesté, jakým sportům se opice v básničce věnovala? Za sedmé, procvičujte psaní písmene G ve všech jeho podobách. Tak pa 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 a já si jdu zacvičit jako ta gorilka Gerda. Písmenky. Projedeme abecedou, připravte si jízdenky.